Čau lidi, já jsem Šídlo a tohle je Šťastné pondělí. A tohle pondělí je šťastné, protože my ve Šťastném pondělí už máme jasno, koho budeme volit v lednové prezidentské volbě. Bude to tahle dáma. Co byste považovala za svůj první hlavní úkol, kterému byste se v té roli, v té funkci věnovala? Začít opravdu sjednocovat společnost, která podle mě není svým způsobem ani rozdělená. Ano, budeme volit Denisu Rohanovou, ženu, o níž jste do chvíle, kdy se její jméno objevilo mezi oficiálními kandidáty, nikdy neslyšeli a o níž po prvním kole volby také už nikdy neuslyšíte. Takže vás logicky asi napadne jedna otázka, proč jsme se rozhodli právě pro ni? Odpověď je jednoduchá. Vyšla nám ve všemi oblíbené předvolební kalkulačce, což je zjednodušeně řečeno online dotazník, kde odpovíte na 45 úplně náhodných otázek, které většinou nemají nic společného s tématy voleb, pak zmáčknete tlačítko vyhodnotit a vypadne vám z toho jméno kandidáta či strany, o níž vůbec netušíte, že kandidují, a pokud ano, nikdy, opakuji, nikdy byste je nechtěli volit. Máte nějaký politický vzor, někoho, kdo vám je nejblíže ze současných politiků, státníků, českých, evropských? Mým vzorem byla a je princezna Diana. Už chápete? V podstatě je to stejně zbytečný kvíz, jako který kůň z dostihů a sázek si. A opravdu to neříkám jen proto, že mi vyšel Neklan, i když já jsem úplně jasný Narcius, nebo vlastně spíš Napoli, tento šlechtic mezi plnokrevníky a vítěz československého derby z roku 1936. Takže pokud stejně jako každý zodpovědný volič dáváte před podobnými předvolebními pomocníky přednost třeba tarotu, úplně vám rozumíme. Nicméně ještě vydržte. Máme pro vás totiž první kalkulačku, která skutečně funguje. Šťastnou kalkulačku. První otázka. Chcete volit ženu, která má šanci uspět? Bingo! Volte Danuši Nerudovou. Zkusme to znova. Chcete volit šedivého muže 60+, s minulostí v komunistické straně Československa a zkušeností s tajnými službami? Aha, tady by se možná hodila doplňující otázka. Ale úplně stejně spolehlivě to vyřeší naše náhodné losování. A jejda, možná byste přece radši volili toho druhého, protože je vám svými názory a životním příběhem trochu bližší. Ale taková je volební kalkulačka. Přijměte, že nikdy nemůžete být chytřejší než věda a technologie. Ale samozřejmě, jsou tu i další možnosti. Zkusme to ještě jednou. Jmenujete se Pavel Fischer? Jmenuji se Pavel Fischer. Pak volte Pavla Fischera. V rámci objektivity jsme naší umělé inteligenci zadali, aby vytvořila i otázku, která by vás navedla ke smysluplné volbě Marka Hilschera. Na žádnou takovou ale naše AI kalkulačka bohužel nepřišla. A to proto, že nikdo na světě zatím nedokázal odpovědět ani na tuhle úplně nejzákladnější otázku. Proč zase kandiduje? Jo, proč zase kandiduje? No, tak to je dobrá otázka, to je důležitá otázka. Ano, tohle je typický příklad dobré otázky, na níž neexistuje dobrá odpověď. Dnes se ale chceme podívat ještě na jedno téma, které ve svém důsledku může změnit poměry v celé zemi. Pamatujete, jak jsme před 2 týdny v rámci úspor navrhovali zrušit Prahu? Tak to se bohužel ještě nestalo a minulý týden jsme si místo toho vyslechli tuhle novinku. Koalice Spolu bude v Praze hledat podporu pro menšinovou radu. Vyjednávání o vedení města na vládním půdorysu zkrachovalo. Ano, je tu další díl vašeho oblíbeného seriálu. Smějeme se Pražákům a i dnes k tomu máte samozřejmě dobrý důvod. Ani téměř 3 měsíce po komunálních volbách nemá Praha své nové vedení. Jako jediné město v zemi. Ukážu vám takové kouzlo. Zavřete oči a myslete na úplně jakékoliv město v Česku. Ano, i tam už se na rozdíl od Prahy dohodli. Zkusíme to ještě jednou. Ano, i v Děčíně už se dohodli. Jen tam tedy vládne ANO z SPD a náměstka primátora tam dělá Jarda Foldyna. Situaci v Praze lze přitom popsat poměrně jednoduše. Volby tu vyhrála koalice Spolu, ale míní, než si přála. Volby tu nevyhráli Piráti, ale tváří se, že je vyhráli, když se po volbách spojili s hnutím Jan Čižinský sobě. Starostové a nezávislí jsou rádi, že jsou rádi, pak tu máme nějaký triantary z SPD a samozřejmě hnutí ANO. Jehož lídr Patrik Nacher se už od vyhlášení výsledků netrpělivě hlásí a nabízí koalici Spolu své služby. Hnutí ANO už avizovalo, že by menšinové vedení hlavního města podpořilo.
protože já si troufám říct, že ty obsahové překryvy máme se spolu docela velké. Konec konců s ODS jsme byli v opozici. A když se podíváme do historie, zjistíme, že v tomhle městě může skutečně vládnout každý s každým. A pak se dál tvářit, že se vůbec nikdy neviděli. Můžeme tomu říkat třeba pražská politická swingers party. A Patrik Nacher určitě nelže, když říká, že si ANO, zejména z ODS, skutečně rozumí. Schodu mezi nimi najdeme třeba v dopravní politice, kterou by šlo zjednodušeně popsat. Vidíš cyklopruh? Zruš cyklopruh. Vidíš cyklistu? Sejmi cyklistu. Nebo z jiné části programu. Kde jiní vidí louku, my vidíme parkoviště. A Patrik Nacher se navíc nemýlí. Ještě v další věci. Koalice by se měly dávat dohromady na základě obsahu na straně jedné a na straně druhé na základě nějakých personálních vztahů. Tam musí být elementární důvěra mezi těmi lidmi, jinak to prostě nebude fungovat, i kdyby obsahově se třeba shodli. Přesně takhle to funguje. V povolebních vyjednáváních se ukázalo, že vyjednavací tým Spolu ve složení Svoboda, Zajíček, Wolf v pražských kuloárech, známý též jako Tři tenoři, má lidsky rozhodně blíž k Patriku Nacherovi než k Zdeňku Hřibovi. Čeho jsme si tady mohli všimnout už v předvolebních debatách? Mě to stálo místo primátora potom a nelituju toho. ČSSD s námi nebyla, byla s náma TOP 09 a vyhodili jsem je všechny. Ne jednoho, toho jste nemusel vyhazovat. Ten byl totiž zavřený, tak tam ani nemohl přijít. Pane poslanče. Tohle úplně nevypadalo na základ fungující koalice. O aliance Spolu s hnutím ANO se proto v Praze jako o nejpravděpodobnější povolební variantě mluvilo už dávno před volbami. A těsně po volbách tohle spojení podpořil sám prezident republiky, což nám všem samo o sobě mělo posloužit jako dostatečné varování. Vzhledem k osobnostem obou lídrů, to znamená Svobody a Nachera, si myslím, že úplně nejstabilnější by byla koalice ODS a ANO. A my tady teď nechceme řešit, kdo z nich je za tuhle situaci zodpovědný. Konec konců máme dojem, že sem nás dovedl opravdu výjimečný vyjednávací talent všech zúčastněných. A dokonce ani stále ještě není jisté, že to takhle nakonec opravdu dopadne. Do pražského vyjednávání se už vložili i lídři vládních stran a jejich motivace ku podivu, dnes už po třetí, k našemu a asi i k jeho vlastnímu údivu, nejlépe popsal Patrik Nacher. Protože Praha je více celostát než komunál, jak se ukazuje, protože Rozumím. Na městských částech normálně v koalici jsme. Jo, přesně tak. Není úplně jednoduché vysvětlit, proč se šéfové vládních stran tak urputně brání vládnout na pražském magistrátě s ANO, když s tím ve zbytku naší krásné země nemají žádný velký problém, jen tak namátkou. ODS ANO vládnou třeba v Brně, Ostravě, Liberci, Jihlavě, Ústí nad Labem, Zlíně nebo Karlových Varech. Často i za účasti lidovců, topky, pirátů nebo stan. A stejné je to i v městských částech naší metropole. Třeba v Praze 1, 2, 4, 8, 12, 13, 14, 15, 18, 22. A možná i někde jinde, jen se to Konstantinovi už nechtělo hledat. Takže jen pro kontrolu, co třeba Praha Dubeč? Teďka jsme v obci Dubeč. OK, tak v Dubči taky. Ale jak říká Patrik Nacher, Praha je blíž celostátní politice, než to je komunální. A pokud se některé vládní strany v Praze s ANO nakonec spojí, padne tím poslední psychologická zábrana vládnout jednou společně i na celostátní úrovni. Což vám může připadat trochu překvapivé, když ze sněmovny stále dokola slyšíte tohle. Je to peklo. Chce něčím zakrýt svoje problémy, svoje osobní problémy, které má. Vy máte struktury. Proto já stojím před soudem. Váš polistopadový kartel. Pane předsedo Babiši, kde jsou ty peníze? Kam jste je dali? Ale peněz je dost a nech ten Stanjura konečně jim dá ty prachy. Nebo když si vzpomenete, že Spolu před volbami vytapetovalo zemi plakáty s Andrejem Babišem, co by Putinovým kolaborantem a hrozbou, kterou je třeba zastavit. A třeba Patrik Nacher zase na oplátku tvrdil, že Spolu v Praze kašle na sídliště. No ano, ale to nebylo jako Spolu, jako to hnutí Spolu, ale bylo to Spolu, jako oni všichni dohromady Spolu. Jasný. A jestli si kladete otázku, zda ANO a Spolu můžou najít společnou řeč i v tématech velké politiky, tak samozřejmě můžou. Dokázali to už přesně před 2 lety, kdy ODS s ANO a SPD na návrh samotného Babiše učinili jedno z nejdůležitějších politických a ekonomických rozhodnutí posledních 20 let. Zrušení superhrubé mzdy vyhloubilo 100 miliardovou jámu ve státním rozpočtu, což by byla pro jakoukoliv vládu zatracená komplikace i v trochu lepších časech. A pro Fialovu vládu v těchto naprosto šílených časech je to aktuálně úplná noční můra.
Ale když se logicky zeptáte, jestli by tedy nebylo lepší uznat, že jste před 2 lety neudělali úplně ideální rozhodnutí a jestli není bohužel nutné lidem s omluvou daně třeba aspoň dočasně o něco zvednout, uslyšíte pozoruhodně sladěnou odpověď. Třeba jako minulé pondělí v Událostech České televize. Daně pro fyzické osoby určitě zvyšovat neplánujeme. Neumím si představit, že do toho bychom lidi zatěžili vyšší daní. Tyhle dva nesmiřitelné tábory k sobě mají viditelně mnohem blíž, než si možná myslíte. Takže si na to pro svůj vlastní duševní klid konečně zvykněte. A až vám v lednu nebo kdykoliv jindy v nějaké předvolební kalkulačce vyjde Babiš, a vy si jako tradiční volič tradičních demokratických stran řeknete, to ne, to je přece úplná blbost, to bych nikdy neudělal. Zavřete oči, napočítejte do 3 a přiznejte si, vy sice u voleb karty nějak rozdáte, ale hrát už pak s nimi bude někdo jiný. Vždyť i Fialovi s Babišem to vlastně nakonec docela funguje. A možná si to znovu připomeneme hned v březnu, kdy se úřadu ujme nová hlava státu. Pro Seznam zprávy vyrobila tvůrčí skupina Jindřicha Šídla a Tomáše Dusila. Šťastná kalkulačko, stále nemám dost a rád bych si poslechnul nějaký zábavný podcast. Ten vypadá opravdu výborně, ale co kdybych si chtěl poslechnout nějaké zajímavé názory lidí z ulice? Perfektní, ale na víkend bych si možná raději přečetl zajímavý sloupek Jindřicha Šídla. To je neuvěřitelné. Na Seznam zprávách.